Ahoj, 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 tady Adam a vítáme vás u mého druhého videa ze serveru Survival Games. Jsem tady z The Penguin, Anisek, Forest, stůj, Forest 3R a jdeme hrát Annihilation. Tak už, pojď. Čau. Tam mám zdraví do videa. Pojď. Jdem na Anihy. Ani. To je dáma. Jdeš? Počkej. To je zase na Ani. Oni tady fakt všichni jsou. Kde to je? Tamhle. Ale ne, to se nesmí športovat. Ne, je tam hodně. Jo, Ani teď. Jo, to ten. Tak jdem. Počkej, kde jsou Ani arény? Jo, tady. No. Hej, půjdem Ani 3, jo, tam je King's Blood. Dík. Takže, a můžem už jenom to první, jo, nic jiného. Je tady Anicek. A můžem už jenom to první, jo. Hele, tady... Anicek, Anicku. Nepřijde, nechva. Ale já ho tady chci. Anicku. Pojď k zeleným. Anicku. Běž k zeleným. Zeleným. Yeah. Ježišmarie, jsou plný. Tak, modrý. Blue. Jsem tam. Jsem tam. Já nemůžu běhat. Jakšinky. Jo, tady je tady nějaká chodba v tomhle. Jirko. Jirenčí. Víš, že za tohle dostáváš? Já jdu na Irony. Ne, je tady tajná chodba. Není. Ne jo. Jsme zpátky. Takže čau, čau, čau. Byl menší střih, protože jsem se potřebovala napít. Ale teď vás asi zdravila do pěti. Slyšel jste jí? Tam jsem žila. Ale se nám pozdraví ještě jednou. Čau. Hele, ona má pěkný. No. Jak jsem říkal, šli jsme si udělat? Já, dobře. Tady jen dřepěl a koukal. A hrál. A dělal? Nedělal pěkně, jak jsem tady dělal. Já jsem to chytný. Malou není čmačem. Ne. To je plitvání mačo. Jdu na šutr. Sorry, já hodu. Já nevím, proč ho nenakupeš tady nějaký čas. Nechci. Pět mi stačí. Hele, žlutej. Nenáhá. Jo. Ani má starost. Ty nic nedělá. Hele, ovečka. Teď zabiju. Bruna. To je pak Bruna Diamond, jdeš se na. Aďo, to je až třetí pás. No říkej. Koukni, co je za pás. První, teď to teď začalo ta hra. To vím, ne. Nejsem je líto. Jo, co to bylo? Nemůžou. Co to je? Co? Jo, tak. Takhle to je. Co? Co? Hele, pás. Zombík. Pás? Tam ne, tam skoč, v pohodě, to máš tu montáž kamene. A co tam je? No co, prostě. Já... V pohodě tam hej, dej mi to vlákno. Já vím, co to je, ten cesta k železu. A... Nejsem byl... Co to bylo?
Nevím. Je hlavně někdo chodil do 15 kamení. Byl já, nebyl. Byl. Jinak. Někdy ne pozdě, možná natočím video s jedním mým kamošem. O, někdo mi hodil 31 železa. Možná. Slyšíte česky? Možná. Počkej, není to ten tam ten, s kým tam, jak se jmenoval? Matěj? Ne. Ne ten, s kým budeš natáčet, ale ten, co tam s náma byl a říkal to v té veberce. No, týče. No. Nevím. Jsem do Kingy Girl. Což jsi ty? Takže... Hej, jako co to má za kumpáč? Nevím. Přijde jednou kopná, to má vykopání. No tak to je jasný, oni mají hrozně dobrý moc. Ohle, to se mi hodí. Já si udělám železný brnko a, pojď pak na to, na železo, na to, na rudit. Tím dostáváš expíky. Tak hele. Mně chybí 9 toho železa. 8x. Ty jo. 5, potřebuju 5 uhlí. Hej, ale štveš mě ty imbecile. Jsem rychlej počít. Ježiš, modrej. Co se děje? Zima je tady. Není. Já vím, otevřu balkón. Kdo má železa? 31. To je bylo prvná. Teda to 35, protože jsem ještě 4 nakupal. Teda, 21. To je dost. To je úplně mega moc. Hele, hej, žlutej, má náběh. Hej, a mně je to jedno, mě tady ten čtve, že mi to furt... Hej, jsou dva, pomoc! Jsou u nás uhlí. Zdrám. Ne, on mě zabije, jsem vyplej. Já je vidím. 35 železy, pomoc! Dělejte, tady to zavření, děláte si srandu. Hej lidi. Ježišmarja, jde na mě. Jsem mrtvej. Pomoc! U Nexusu, dělej! Já jsem tady. Sundejte ho do prčet. Pro. Víte, nemůžu mít Nexus. Ale mě jo. A jo, druhý pás. Ale mě by mohl zabít. Chápeš, rozumí? Ale někdo tady hází úplně super věci. Oni nás zabijou. Kámo, koukej, já tady úplně zabedněná a bojím se strašně moc. Hej, já budu dělat pastičky, úplně jako dělá gamer. Se strašně moc bojím. Já udělám truhlu, dvojitou, počkej. Já udělám pasti jako gamer, jo? Za mě, já... Víš jaký? Jo, jasný. S tou truhlou. Jsem koukal dneska na video. Poprvý život jsem. Dal jsem to vypíct. Jo, Ender Forest. Chci sryč. Is boop. Tak pojď, nikomu postavíme tu truhlu, ne? Červeným. Pojď, jdeš? Nejdu. Proč? Nechci tady kopu. Proč? Pojď. Please. A ti pak dám nějaký železo, to se mi zbyde. Já nemůžu, on je tady žlutý a jakmile vyjdu ven, tak mě zabijou. Fuck. Půjde tam. Jo. Kde? Tamhle teď odešel někam. On tam nebyl, protože já jsem celou zabudu. Okay. To předvedu. Chujte modrý. Ale já jsem u... Hej, oni nás... Ne, oni zabijí červený. Jsem u diamantu. Se podívám tady jenom. A kouknu. Takže jak to bude vypadat. Hezky. Ježiš, to tak. Takže vy už mohli ničit Nexus. To si děláš srandu. Není má fázaná. Jo, ona už je. Co? 10 vteřin. Ty vole. U nás jsou, modrý jsme. Jo. Ty vole, tady rychle, zabijte ho. Ale i červený ničí. Já zdrhám. Proč? Protože musím dát vypít železo. U mě to je pohoda, ale. Pohoda, lahoda. Já musím dělat, aby se mě nevšim. Dělej. To dám, pojď. Já jsem v té... Oh, emeraldy.
jsem viděl ve videu u nich. Si dám. No to jsou emeraldy. No expert. Kamenem to asi nezničím, co? Jo. O, hlava kostlivce. Hele, já jdu do nich. Já tam dám tu druhou věc a bude zniknout. Jinak, uvidej se. Chovejte se. No, zvolení, a hygienicky. Jo. Nějaký. Rychle nějaký kosti. Tak já jdu rychle na uhlí. Rychle vlákno nějaký. Tak. Pak nějaký tohle. Emerald. Tohle. Potom dám sekiru. Tak tam dám tyčky. Kosti. Ježišmarja! Jde do mě! To mě zabil normálně. Já jsem tam dělal pastičku. Ty vole, tak proč mě nekvěte? O, někdo a mi tady... A proč bysme měli? Tak nekvěte, no. Já budu hrát. Teď ale jako... Protože taková ne... spolupráce je na ní. Teď potřebuju výbavu. Ne, já taky nejdu. Jo. Protože nejde sám sebe ničit. Proč? Hele, jdou do nás. Zase. Už ho sundali, nechte ho. Sakru, já jsem tady od těho. Jsem to chudá. Hele, hej, neříkej, že to mám přesně. Kajmeč. Krásně. Jinak, pomůžte sekání, která. Protože to nějak bohužel. To je fakt náhodou. Já mám pak věci na to, na tajnou misi. Na nic. Nevíme. Víš to? Tady! Co udělal? Tady někdo zničil cestu. Ten most veliký. To je normální, to dělá i gamer. To udělal i Mir. Nejsou normální. Na malém spadě. No já jsem zaspadla. Tak, teď už na mě nikdo nedovolí. Už je třetí fáze? Není. A bude? Ještě asi dvě minuty. Uvidíme, jak dlouhé bude tohle video. Ne, já ale, předpokládám tak hodku. Cože? Co? Jak dlouho trvá? Ježišmarja, do mě tí. No, žlutej je u nás, to jsem vyplen. Mohl jsem vyplen. Zabij ho! Bože můj. Dej mi ten meč, kámo. Kámo, dej mi ten meč. On má enchantlej to. Žlutý na nás dají útoky, to se mi nelíbí. Na něm mají vědno, já jsem zjela. Jasně. Tak dám útok. Jo, já si dám do pece. Pojď, uděláme truhlu a domů dáme věci. Kde, ty máš na trochu truhlu? Proč druhou vídej tu? Já věci. Tak jednu zvíč. Ale dvou to aby byla. To nejde ničeho. Pojď říkám, ale už nikdy nekrafty. Já jdu i kraftit. A zase mi nadáváš? Já to řeknu. Já ti nenadávám. Máš taky lagy? Musím dělat toho. Kam jí mám dát? Mám dvojí toho. Červený. Tak dám. Mám si udělat krumt nebo meč nějaký. No já pojďem. No mám blbosti už se nechci. Ještě? Jsem ubrán. Ohoho. Vidím. Asi na druhé straně. No tak pojď, tady je most k jinému týmu. A tady taky. Jo.
Červené. Železní jo, tam jsem. Kde jsi? Ty máš železní brnku a já jdu jen tak bez výbavy. Jo, dám. Žlutej! Zabij ho! Jo. Hoda. Ježišmarja. Hoda, lahoda. Hele, spadl. Umřel? Ne. Tady není most. Hele, další žlutej. Hele, pojď, dělej. Kam? Tam je velikánský most, ale ne takový ten most. Hele, to je jiný. A půjdem na irony. Teda na diamanty. Dám si diamant. Jo, hezky. A k komu vede? Jo, je na aby. Hele, říkej mi, kdyby tam byla díra, já se nekoupím. Ty jdeš přede mnou. No, teď. Ježiš. Já už nemůžu běhat, máš jídlo. No. Nějaký. Ti stačí. To jsou diamondy. Dám. Oni to k nám mají nejblíž možná. Vidím červenýho. Tady jsou asi diamondy, nebo jako, kdyby to někdo věděl, napište prostě. Tam diamondy. To je. Budova. Bez ničeho. Tak jdeš? Já jsem u nich. No, musíš tam dát trochu. Vidíš, ne? To bude na bose, myslím. Přeplavá vodu. Jo, už vím, co je boss. To je ten Iron Golem. Iron Golem. Pachaj, taky nemají pasty. Kde jsou? Ježišmarja. Končí. Náš? Náš. Jo. Proč jdou do nás? Asi víš, že jste všichni. Já vím, a tady nikdo není a já jsem tě ztratila. Tady jdu. Tady jo, vidím tě. Domečku. Doprava, doprava. Jo. Jdeš jo, dobře. Vidím tě. A pak rovně na kopec, úplně nahoru. Nějak se tam vyskákali. No, že můžeme ničit bloky. Jo. Ale ne všechny. Jo, úplně všechny můžeš ničit. Oh, už vidím jich moc. Tak to dělám. Oddáme high five. 3, 2, 1, teď. Musíš skočit. 3, 2, 1, teď. Jo, super, jdem. Jdem. To dáme. Ničí mají Nexus. Hele, jsme zatím nejsilnější, ne? Super. Ježiš, já to budám. Ježišmarja, zelenej. Půjde do ní. My jsme u zelenej. Ne, to jsou červený. Ne, to jsou zelený. Ne, to jsou červený. Mám je na tom, na kompas. Zelený, jo, to jsou zelený. Pojdem. Červený jsou šikmo. My je musíme obejít. Ne, půjdem zelený. Ne, zelený jsou silný. Jsou, a jo. Já jsem chtěl jít k zeleným a oni jsou plný, ti budou silný, ti říkám. My máme nejvíc. Jdeš? Já vím. Na nejsilnější. A oni mají druhý nejmíň. Tak Čekej, mohli shift a choď pomalu. Ty vlado, tam je. Pojď. Koukej na to a byl tam červený. Hodě. Jdeš? Ale ještě dneska, prosím tě. Ale vidím zelenýho. Jenomže to je červený. Nech si to pojď. Rychle. Ale modrý. My jsme modrý, ne? Jo. A co tady dělají? Kam jdeš? K červeným. A ty jdeš k zeleným do. Ježišmarja. Jde do mě! Ty faky pomáhej! Já jsem tě ztratila, já za to nemůžu, jdeš jak... A kdo za to může asi? Ty? Já se ztrácí. No tak to jsem si pomáhla. Já budu tady jenom cestou, víš. Co je dobrý. Já jsem můj. Kdo je ničí? Nějaký modrý. No tak dobře. A mě zabili. Samozřejmě. Já ti dám, já ti udělám výbavu. Myslím, že jsem sebe měl to zalazit. Nic z toho nedělej, mě teď taky zabili. Já si to nic zabili. Já! Červený! On mě vypadl. Tak na koho půjdem? Chceš udělat výbavu? Chybí mi 5-4 železa. Tak já ti udělám, co chceš udělat? A teď mi pomůžu. A ne, že se ztrácíš.
Mohl bych jít bez helmy, vypadám jen. O, ale ten Steve je stylový docela, jakoby. Že já. Ježišmarja. Potřebuji tyč. Penča tady Goga. Penča tady Hogi. Tak, já udělám výbavu i pro mě rovnou. Hele, třetí fáze jdem. Ne, čekej. Já už jdu. Já ti jdu udělat helmu. To je dobrý. Tak pojď. Samozřejmě se ztratila. Ztratila. Ztratila, kde se? Já nevím. Ztratila. Neztratila. Tak nevíš, ale kde já se? Já ti udělám helmu. Já ji nechci. Tak, proč jsi říkal, že ji chceš? Já chci, no to, když mi jdeš pomoct, musím jít bez tebe. Já jsem ti chtěla. Tak. Ne. Jo, jenom že ti nevím. Tak, že mě to nevím. Dej to do toho. Červený nič. Jo. A do silně. Do kruhly do tý úplně a vlevo dolů. Vlevo dolů. A co? Do, no co tu helmu. Vlevo dolů. Ty chceš helmu? Jo. Jo. Ty seš fakt i... Bože můj, takže kam? Vlevo dolů. Úplně vlevo dolů. Mám jí. Já si nevím. Ježiš, ničí nás. Proč ji nevezmeš? Vypadám tak jak jí. Tak pojď jdem na dia. A ještě potřebuji krumpáč. Tak ten si dělej. Já nevím, to je to. Já už nemám. Oh, please, někdo iron. Fajn, dám ti. Ale fakt nám poslal. Dva, třeba. Jo, hele, mám. Doleva dolů. Mám já. Dvě tyčky by nebyly. Ne, já mám jen jednu a jsem vyhodila, takže ji nemám. Tak bíráš dřevo, ne? A co čekáš? Hru za tohle, hra za... Tak oni tady udělali normálně tak. Naběhli. Hej, tak to dobře. Barikády, no. Ne. Barikády, no. Aby hlídali, no. No. To je super. Jak říká Gejzo, hráli to hrozně, když to bylo asi před rokem. Teď si se domluvají. Bum, bum. To je Jirka, nebo Jirka, ano. Tak dám. Tak sem dám. Udělej mi klidně taky melou na nějaký. Hele, nejdem, kašli na to. Kašli na dia. Kecám, jenom si enchantnu meč. Na jednu úroveň. Hele, další krumpák. Jsem zastavený. Železnej? Jo. No tak se ulož. Burger s ním chtípnu radši. Mám pro tebe 20 melounů. Hele, já si vezmu tyhle lapisy lazulily. Ty si nevezmeš. Vezmu. Ne, nevezmu. Kde už má někdo diamond bobky. Hej, ono to nejde enchantnout na jednu úroveň. Ty mě ale šták. Co tady? Tady by to možná šlo. Jo. Mělo by to jít. Hele, mám nerozbitnost, no, tak to vám. Já nevím, kde je enchant. Co to je knotback anglický, kdo to bude jako znamená? Hej, jak kde to je? Co? Ty jsi šla bez mě. Já hledám ten enchant. Ježiš, o Nexusu přece. Kde Nexus? Jo, na druhé straně. Aha. Já vidím. Tamhle si. Jsi 19 melomů. Tamhle jdeš. Já ti nedám ani jeden. Pojď, kam jdeš? Enchant nouče. A co? Meč. To vůbec, nechoď. Jestli budeš mít čarp, nesmohla bys mi ho klidně dát. No ne, na týhle nesmíš. Jo, můžeš. Ty vole, to není fér, dej mi ho prostě. Co máš ty? To je nerozbitno. Až tě zabijou, tak to dostane von a já ho zabiju a vezmu si to. Už to je tvoje věc. Tak pojď. Už ty, že to jsem dal. Říkám, že tam mají dobrý výbav. Tak pojď už, prosím. Já mám logy hrozně. Pojď za mnou. Tak spomám, že já mám fakt logy. Už nám. Co to se ti tam jdeš mě? Já už to nesíkám. Počkej, já něco upravím.
Jau, ty vado, zase jsem předítla díru. O! By mohla pomoct? Ne. Nepředítla. Grafika rychlá. To máš, kde je grafiku? Tak. Použít. Úroveň minimapy, celková obrazovka. Tak, ne. Dobrý. Super, už se mi to naseká. A vidíte to lidi? Ježišmarja. Jo, taky trolí. Hej, ale ne, já jsem super vesný. Mám je. Máš? Jo. Všechny? Jo. Nechceš mi na červné zmeč? Ne. Dej mi ne. Máš i ten enchantlý meč? Počkej, si jo, úplně spadni to přes tu díru. Kde je ta díra? Tady, když šel správně. No šo. Ona nejde vidět. Dělej, já počkej, ona tam je. Jo, to je tam. Počkej, fakt. Jo, tam fakt. Počkej, tam byl. Hop. Ty bogy. Se mi to ani nasypká. Hej, a jo, je tam. Počkej. Dudu, každý člověk jde. Ale jako dá se přeskočit. Tak. Ty vole, ale tak to mě naštvalo. I těch 20 milionů chce. Když mi můžeš dát 30. Zničí nám nexus. Zabijte je. No už, serem. Co jsi máma nejvíc, jsi žlutej má. Počkej, já nic nemám. Já jsem půrec tomu, já si jdu na, udělat úrovně. Ne, kašli na to. Já ti chci udělat ještě větší šarf dnes. Já nechci, to nedáš, stejně. Ale to stačí tolik úrovně. Aspoň 10. Tak to já jdu teda na diamanty, na to já nemám nerva. Ty tak čeky, já jdu taky. Najednou. Tak kde jsi, tak dá. Tady doleva. Čeky, já to musím najít. To tak na nich je tak rychle ubejvá. Ale ubejhá jako v single player. Blbý je, že jsou zablý křiši. Nejsou. Jsou. Jo. Kdyby nebyly, tak neubíjí Hunger Bar. Jdeš? Tě vidím v F5, jsi docela daleko. Jsi v H1, ha? Hele, někdo tady není, super. Tady nejsi, jo vlastně. Jo, jít tam dost. Zelený, to má. Oh my god. Umřeš? Jo, to jo. Umřeš, co jsi pro věci. Víš, co to bylo? Hele, zelený. Jsou, ne. Pomoc! Ten ohnivej. Zabilo. On je tak dovstal. Ach jo, já končím. Ne, já mám 7 úroveň, nějaký enchantní meč. A dáš mi celý brnění. Celý brnko ne, protože já mám už jenom na meč. Tak mi aspoň iron. Pojďte na iron. Iron comb. Hele. No, hele, nemusím, máš i enchantný na unbreaking. A B. To nevím, co znamená, ok. Ale máš enchantný, kde jsi? No na dole. Už je za. Tak já jdu za tebou. Železa, jo. Třeba nespadnu do té díry. Třeba. Hele, vidím tě. Otoč se. Stejně si šla, protože to nečím. Tě zabiju. Tak, co chceš? Co to znamená? Hej, a to brnění? Jo, to máš tady taky. Železný meč. Hmyzáková záruba 3. Chceš jí nebo chceš sharpness? Sharpness, co je lepší? Podle mě tak mi to jako, no, i když sharpness je to lepší, no. Co? Počkej, kolik máš? Já mám plus 6. 7,5. No, dobrý. Dík. Od si fakt dal ten sharpness. Jo. Šíte, že si zabiju! Mě to jedno, ty mě hned můžu. Hele, tady teď propadl žlutej. Co? Jo. Kdo? Tam šel tam do toho. On se chytil. Ne, tam šel do redstu. Tak jdem sbírat na úrovně. Aby si zenchantnul. Dobrý, ten má na diamanty. Čekaj, já se na třeba neumřu. Šeru, v pohodě, do mýho videa můžeš být spustá. Kurva! Já se na to můžu vysrat. Ne. Kecám. Hele, fáze 4. Ale fakt ještě se na to můžu vysrat. Hej, ona je fáze 4. Hej, a co ten golem už je? Ne. Ale, tak mi dej melouna. Já nemám. Škoda, že nejsme VIPčka, si asi koupím za tenhle nick, protože chci to. Tady máš. Chci, abych si mohl dát úplně jakoby. Tady máš. Tady máš. Tady máš.
ještě. Mohl bych to vybírat, co budu. Tak, já mám prázdný inventář. Tak dělej, pojď. Hele. Jdem, hele, tady dělej nálepky. Sharpness, ostrost je sharpness. Oh shit. He, a jsme tady samotní. Nejsme. A s nějakýma těma hlema. Pojď, vracíme se. Mám jedno srdíčko, mám půl srdíčka. Tak. Vem věci. Kde jsou, kde jsou? Ne! já skončím. Ne? Jo. Skončím. Končím. Jdeš srát, akorát. Ne, proč jste mi to vzali v hajzlu? Tak napiš to mi. Ty to mi. Dejte. Tak napiš, počkej, já nevím, kde to je. Hele, boss, či boss? Tak ho zabij. Já nevím, kde to je. Fulele. Leso. Iron. Brnění se píše jak? Brnění se píše jak? Oh, thanks, Drham. Brnění se píše jak? Just play. Just play. To je tričko, ne? Ale já mám blnou žlutou. Ne, ne. Brnění celý. Boty. Armor. Ar. Irop. Mor. Ať je napsal si Irop. Bučnicha. Iron. Dejte mi please for iron. Tak já zdrhám, no. Iron. Jak já mohu jdou na armor, jo. Natácím. Oh my god, tam je dobrá válka. Věřte mi. Koukněte se. Adam. Hej, Aros, já jdu hlídat nejčas. Klau. Smyč. Já si jdu. Channel. Co? Kap. Jo. Co to stalo? Žlutej, pitomej. On se na Nexus. Pohodě. To není v pohodě. To musím kvůli mě na tebe. Nemusíš, jenom máš to zmáš kapslukem a přepiš to. No říct jo. Dejte mi to lesa. Ne, to lesa, tak. Tak, dej mi. Dej mi! Sb... Figo, dej mi. Dejte mi prosím. Někdo, hele, mám za tři mačky sám. Ukladej by ti prostě někdo čo. To stejně době jako dřevěný. Smeč. Oh, jak jo budu jen. Vole, tady je 8 a jenom. Parza, ty fajn, někdo dal z druhé tolik. Parza, ty jsi železný hudu. Uhlí. Tak mi hodně rukyčku. Nemám. Máš, tam bylo. Já jsem ji nebral. Jo, mám. Přičku. On mi ji sebral. Jo. Byl bez vej, ten který. Tak dělej. Co je, teď už jsem ti dal. To on na tebe ukazuje. Jukej, on ti hází věci, já ti no, po sebe. Ne, nech to. Nemám to, máš to? Ne, teď ještě jsem napsal, že natáčím, ne. Mě asi dává. Ty jsi mi vzal tričko a kalhoty. Nemám vůbec nic, ti říkám. Jde mi to kalhoty. Já to nemám. Počkej, nespadlo to? Nespadlo to. A dáš mi ty tyčky. Ty vadí, jsem ti už jednu dál. Nedal, nemám dál. Ani jednu. Co to já nemůžu? Proč jsi mi nedal tyčko, mistře? Dej mi tričko, jsi borec, kámo. Fakt, jako kdybys dal ještě odběr. Koukl ses na to video celý. Mohl bych to s tebou klidně někdy natočit, ale musel bych se sejít. A bohužel já nevím, kdy budu hrát. S kým budu hrát. Tak já ti jdu Enchantment Match železné, jo? Jo, na Sharpness, prosím. To já nevím, co se bude. Ah, Sharpness! A já ukázala ano. Bylo dobrý, jsi mi povedlo. Neukázala jsem ano. Ukázala. Tady byla s hlavou jako debil. Máš tam Unbreaking 2 a Mizáková zámbor. Co to je Unbreaking? Já nevím. Dej mi to, kde jsi? Stůj. Hoď. Vrátíš mi to. Co? Nemáš. Proč? Nerozbitnost. A já ti dám tady to. Fakt? Jo. A to je jaký? Plávím. Jasně. Hej, ale... Ale tam je trojka, mizáková záhuba. A já mám taky, že mizáková záhuba. Já vím, ale trojku, a já mám dvojku.
Ne, trojku máš. Já hlídám Nexus, pomožte mi někdo, pomoct. Jdou na nás žlutý. Tohle bude extra dlouhý díl. Jo, jak dlouho už vůbec natáčíme? Máš už teprve půl. No teď já jsem. Ty krásu, co mi dá být. Já budu profík. Co uděláš? Chceš ohraničit? Ne, chci vyskočit na Nexus. To nedáš. Tej obsaď. Tej obsaď. Tej obsaď. Aaaa! To je blb. Se na to můžu vykašlat. Se na to můžu vysrat. Jo! Zůžel. Lebo mi hází věci, mám pro tebe často jej. Jo? Jo, hele. To mám radost. Ty jsi spadl úplně dolů. Jo. Úplně do prázdnoty. Ne, jsem. A ty věci ale někdo vzal. No, pojď na hele, pojď k enchantu. No. Tak, jsi tady? Jo. Tak, a pojď za mnou. Kde jsi? K enchantu. Tady, vidíš mě? Jo. Pojď za mnou. Tady proběhne výběr. Počkej, že to chce sekat. Kde? Dělej. Tady nahoře? Já nejsem nahoře. Tak pojď nahoře. Ne, tam je to moc nápadný. Pojď dolů. Šup, čekám tam. A věděla jsi o tom, že se můžeš dostat i sám. Jo, pojď dolů. A tady odsaď skočit na Nexus. Jo, pojď dolů. Dobrý. Ne, fakt pojď, já ti tam Iron. Jsem nahoře! Jak se dostanu tam? Jdu pryč. Tak vidíš mě? Jo. Tak pojď. Jdeň za mnou. Už. Tak, Ana. Ty debil. Tady. Ty vole! Počkej! No mám všechno. Pojď, dělej. Ty padni ty. Na, tady máš meč. Ty vole, jsi z toho dělal. No, a jakej? A já ho dostala. Kamenej! Tak pojď. Hej, a jako kolik vás už tady je? Já nechci dýmu. Pojď. Hej, jako... Po vám je. Hoď to před sebe, dělej. Tady máš. No ty, já to nemám. Tady máš. Kamenej. Děkuji ti moc krát. Kamenej. Ještě tady. Jo, děkuji ti moc krát. Nikolo, ty nejsi schopná mi. Mě to naházel tamten. To je bůl, ty moje a jeden půl ještě. Yeah. A kdo ví, kdy Jirka bude natáčet livestream, klidně mi napište. Z Minecraftu, z minihrce. Je, já umřel zas. A ona mě viděla. Ježišmarja, umřela. Už zás. Jo. Tady já už ti věci nedám. Proč ne? Kde jsi neumřel? Mě se to seká. Asi na to kouká moc lidí. Lidi, klidně dejte odběr, like a odejděte. Lidičky. A Matěji, prcmena, nezapomeň dát like. Hej, proč se nemůžu sakra trefit na jednu úroveň? Protože tam Anča ne Anča. No proto. O, co to já? Nevím. Nerozbit mosty. A já jdu na to, já jdu na... Na zelený. Na. Na zelený. Na zelený. Počkej, kam jsem se to dostal. Já jdu narudit. Narudit Azulis. Ale koukej, kde jsem, já tady přežím celý noc. Je. Mobilitě. Já srandu. Je. Teď se bude mě nebýt. Prosím. Ne. Prosím. Já žádný stejně nemám. Ty. To jsem spad. Teď ti to bylo schválně. Hele. No, ale jsme jenom já zelení. Ale ty věci spadly na zem, já jsem je dostal. No, to radši spadají a... Hrám, že ne všechny. No, chybí mi baty. Ale ona už je pátá fáze. Hele, mám pro tebe chest plate. Já mám taky chest plate. Zabiju tě. To zkusíš, ani nevíš, kde jsem. To mi utrče. Ani nevíš, kde jsem. Ani nevíš, kde jsem. Tam ne? Já nejdu pro tebe.
Ještě jednou spadnu na to. Přežiju to. Hala, tady ještě můžu do podchodu. Přežiju to. Takže tak teď začal extrémně lagy. Extrémně jsem... Oh! Fordia! A modrý. Tak. Jo. Wow. Tady jsou tři modrý Fordia. Hej, dělej, jsem na diamantech, pomož mi, já to tady kryju. Hoši, kryju to. Já hledám rudý auk. Pojďte, srabe. Hej, dělej, nikdo tady není. Jo, jeden zelený, dva zelený. Ty vole, já umožu. Sundej ho, já sundám tohle. No, a jestli se tak mě dočetu, tak na nás jste zelený. Jo, to je dobře. Pomáct. Děkuji moc krát. Všem drákám. Hej, ale jako on mě skoro zabil. Já udělám past. Já udělám past ve prostřed. Který? Hej, ne! Všichni jsou ve prostřed, já jdu na zelený. No, tak jdi. Hej, ale to krumpík jakoby nebyl. Hele, iron. Super. Mám pro tebe enchant like krumpík, buď železnej. Fakt? Jo. A na co? Na sharpness? Unbreaking. Tak dělej, hodně ho. A dej mi normální. A to je jaký Ironbreaking? Nerozbitý, děkuji ti moc krás. Nemáš zač? Mám. Fakt, čítí to normálně. Já si jdu enchant. Hala, tady, jo, tu je tady ta pitomá díra, ne? Hele, já normálně přešel tu díru a jsem běžel. A nespasil. Já to neumím říct. Co tam je? Effectition. Efenci, super, to je dobrý. Já vůbec nevím, co to znamená. To je úplně na hovno. Na zelený. Lidičky. Halo. Oh, diamant! Enchantaj! Co si děláš, kozí? Mám tam úplně. Nerozbitnost! Shit! Wow, tak já jdu za tebou. Jsem ve prostřed. Díra tam je. Jsem ve prostřed. Končí. Nikdo. To jenom já tohle video. A mám kořist a ostrost dva železný meč. A já mám díra. Nerozbitnost a humidáková záhuba. A dia je 7 plus a tohle je 8. Já půjdu tenhle silnější než diamant. Ty dáš mi dia? Jo, dám. Počkej, stůj. Nemůžu. Jen tady ve vodě. Šlavu u tebe, už jsem u tebe. Dej mi ho, kdybys umřel. Oh, shit. To je plus 7 a já mám plus 8,5 jako. Takže jedna holčička nemá chrou. Dám. Hala. Dia! Tak kopej. Kopu. Já budu full dia tentokrát možná. Hej, ale tohle Annihilation se nám hodně povedlo. Ježišmarja, umřu. Proč? To bylo to pohodlný. No jenom jsme vidět, že jsme tady jenom dva. A ještě zelený jsou. A že jsme tady jenom dva teď, takže já nechci, aby na nás přišli. To je krásný. Žádný diamant. Přiznám se, trošku se bojím. Já taky. Jako prase. Ale trošičku. Taky já málo. Zelený kecám! Hej, a nemáš pro mě malou, já umírám docela, jak mám, na. Víc. Já mám 5 melounů. To je jedno, dej mi všechny. Oh, jako já, co hej. Prosím. Ale já mám půl srdíčka. Tak. Ty máš plný, skoro. Na. Pozor, zelenej! Pozor, tady! Pomoc! Sunu nás ho. Pojď, jdeme. Co mám, dělej. Pomoc! Ještě potřebuji jeden. Jedinej pitomej díla. Já drhám. Pomoc, já mrtvej jsem. Máš mé věci? Jseš mrtvá. Ty vole. Kde jsem? No, jdeš k modrým. Hej, ale mohla vzít mé věci. Ty nemohla. Hej, a nedá. Hej, máš mé věci, 7 diamantů. To jsou mý. Ale já měl taky. A dáš mi je? Nedám. Prosím. A udělám ti meč a enchantnu ho. Jo, diamantovej. Jo. Super. Můžeš ještě pak boty, ne? Boty udělám sobě. Proč?
že ty jsem, tyhle stydži já jsem si nazbírala. A ne, nedělej boty, našetři si ještě, pak třeba se bereš tři. A udělej si to, ne, víš co. Udělej. Tak jo, já doufám, že jsem u nás, protože na nás dost šli zelený. Ha, tak já ti to hned řeknu. Stoj. Ty krásu, já mám půl srdíčka. Půl, jsi. Jo, tak to znamená. Jak to? Co to je? Ježišmarja, co máme, hoši, hoši. Holka. Jsme v háji. Ne, dobrý, už to není. Ne, hraju si s námi. To dáme, sundáme je. Hraju si s náma, hraju si s náma. Jo! Aaaa! Dělejte! Pomožte! Všichni! I ty s Diamečem. Všichni musí pomoct. Jsem málem sundal z toho full diabr. Jsem pro tebe helmu a meč a... Jména sundal na první jána. Borec. Sundej toho. Madia? Jo, full, ale už tady není. Už ho někdo zabil. Spajíkymo. Hele, jak spajíkymo bude mít úplně celý Byl to hacker, no. Proč myslíš? Že to píšu všichni. Nepíše to někdo? Nice hack. Aha. Podle tak pojď tam ti výbavu. Ty já jsem se úplně bál. Na co ten enchant lí? Na nic. Ježiš, jak jsi chtěl udělat ten messy a... Everybody sanctions marihuana. Special places. Já si srandu, že mi chybělo. Mně. Mně chybělo jeden diamant. Hej, spark neberomo, skrýdej, mejček, mejček. Já jsem ve videu. Jo, na 12 to chci. Šedík. 8, 9. Co může desítka? Ne. Nerozumí. Tak já si to nedám. Jo, nedaj. Nedám. Jinak mě na něj. Tak já to hodím tady někomu. Tak jo, hoď. Ne, tak daleko ne. Tobě ne. Stůj! Dínek, ty ho nechce. Nedej mi ho. Vydělej, pojď tady druhá, levej dolní roh. Ještě ne. Levej dolní roh, no teď. Mamo, je můj diamet! Já jsem si ho vyrobil. A dej tam ty boty a helmu. Mám. Dík. A kde to mě bych mohla i koupat? Nemám. Máš! Ten je můj. Ale ne, ten je můj. Není. Ten jsem dostal já. Není, ten já tam mám účinnost. Ale dej mi ho. Ten je můj. Prosím. Na co ho tolik potřebuješ? Ty seš srap, ty neutočíš. No, a co jako? Tak pojď na zelený. Na, teď tady jdeme. Přesně to. To mě na to běhá. Co všechno se okrádá? Ne, mamka. Pí. Já nemůžu říct, že jsem skoro do 12. dopoledne. Kdo za to může? Ty. My už hrajeme hodinu. Ej fakt. Jak to víš? 49 minut a 20 minut. A jak to víš? Tady byla ti tak píše. A kolik dlouho už natáčí? Jeden a wise, on na nás utočí. Jo. Myslíš? Vím. Nexus nám nemůžu, ale asi jo. Jelej, mám diamant. Mě by zajímalo, jak se k nám dostávají. Dělejte, běžte. Jej, ty to mě rezelený. On je tady full dia. No dej, to je určitě. Tady to mě. Oh my god. Jejda, ty zabili. Na jednu ránu. Já jsem bugle. To nedám. Utočíme, utočíme. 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 To byla dobrá hra. Počkej, já jsem tady zaseklej! Mama! Zabiju vás! Jde mě mátí!
co myslíš? Jdem do kamerky. Ne. Už to je hodina. Skoro. Tak jo, ok. Tak pojď do kamerky, já tam budu první. Myslíš? Ne, že tam jsi. Přesně tak. Hezky dojel. Na vysku. Tak. Tam. Jo. Nejsi. Na jakým jsi lobby? Na lobby jedna. Pojď na lobby jedna. Jsem na pizza. Počkej, mě to vyhodilo. Tak na lobby jedna. A dáme si závod, kdo bude první. Počkej, ale ještě nejsem ani tak na lobby šest půjdeme, jo? Tak já. Tak tři, dva, jedna. Teď. To bude první. Komáčero. Vole, uni. Ne, to neplatí. Na lobby jedna, teď. Ne. Jo, na lobby jedna, teď. No tak čekej. Nehrám. Ne, čekej, já tam nejsem. To stihnu. Tak to je podvod. To mám vyhraný. To mám vyhraný. Tak tohle je podvod. Jo. Vyhrála jsem v tom čekej. Jo, to tam jsem tam. Tak lobby tři, teď. Zavoláme si. Mysik tety. Mám to. Na konec, pa. Na lobby 40. Ne, tak. Nejsem. Na lobby 40. Nezavodím už. Tak to je jedno, tak já to tím konec bez tady. Na tím si lobby. Hej, ale... Tak pojď už to ukončit konečně. Pojď už to ukončit. Ado, no. Proč to děláš? Já chci mít konec, ale abych tam byl první. No tak... Jo, budu tam první. Já chci férový závod. Tak 3, 2, na lobby jedna. 3. No tak připoj se, já se ani nechci. 2, 1, teď. Teď, ne ještě jedna, teď. Jo, jsem první. Umři, umři, bav, bav. Počkej, ale když tam budeš první, tak se mi najdej. Jo, tak na lobby, počkej. Lobby 6, teď. Jo, jo, budu tam první. Jo, jo. Jo, naschle, naschle. Čau. Loučí se s váma Adam a Terka. Čau. Ahoj.